Tady začneme, tady stanoviště Alfa. Tady tudy je železnice. My pojedeme mimo ní samozřejmě. Já tam jsem. Tím předjedeme všechny ostatní. Takže tady budou červení, tady budou zelení. Ty černí, kteří v zápětí se tady vynoří ze zátylku, dezorientují celou skupinu. V tu chvíli růžoví vybíhají, všechny předběhnou. Tady se utvoří černá díra, která časoprostor začne strhávat do svého centra. My z toho vytěžíme ten gravitační prak, který nás vynese až do další stanice. A tam musíme počkat na 3/4, až pojede další vlak. A to je naše taková hlavní strategie. Rekord! To je vražda. A kto to tu beží, už nám beží druhá minúta zápasu. A tu na Dzurilla s Golomkom sa preháňajú. Mám ráda kočičky. Ahoj, já jsem Fabiánka. A já jsem Tereska. Já jsem Zuzanka, mám ráda jablko. Držte nám palečky! Já jsem Matoušek a jsem v růžovém týmu. Ahoj, já jsem Dominiček a Rail Tour určitě vyhrajeme, protože umím zatraceně dobře čekat na vlak. Celý roky jsme to trénovali, tak teď to vyjde. Těšíš se, že se na Rail Tour seznámí s nějakým klukem? Moc. A umím čarovat. A vyčaruju třeba kůň. Yeah. Cože? Řekni něco o sobě. Co chceš vědět? Červenou už nechci víc a černá se mi protiví. S tou bílou jsem to přehnala a ta zelená je šílená. Jen růžová to může být. Fanděte nám na Rail Tour!